Mando, já už umřu. Ahoj, jsem Aki a vítám se další Robloxu tady s Mandou. Čau, dáš si bonbon? Já teďka úplně sakra, proč to tak dlouho trvá. Dneska tady máme legendárního medvěda. Kdo si to, asi podle mě většina z vás si to nepamatuje, ale tenhle ten kanál celkem na tomhletom, na téhletý hře v Robloxu celkem ujížděl, nebo respektive my s Mandou. Protože tohle je taková naše srdcovka, bych řekla, a celkem dost z vás nám psalo, že to má update a že to trošku se rozjelo. Jsem trošku na to zvědavá, protože ještě jsme si ani jednu hru nezahráli. Čekáme na to, než vlastně hra nám skončí, tak jsem trošilinku jako zvědavá a trošku se obávám. Vůbec se ti nedivím, já teďko koukám prosím tě na skiny. Těch skinů je tady docela jako dost. I když teda z některých skiny jako já mám jako úplně jiný, dobře no, ježiš, má těch tady je. Hodně jich tu je. A jako já mám některý taky koupený, některý ne, absolutně nevím, jo, mám celkem málo peněz, takže vlastně ani nic si kupovat nebudu. A ani nevím, který mám já. Vůbec nevím, já mám úplně základní, počkej, ono to tím pádem muselo jít úplně od začátku. Je to možný, jako komu se koukám, že ty máš level 4. Ty máš taky level 4. No, tak já chci tuhle tu jahodu. Tu nemám, takže smůla, ale tuhle jahodku bych si chtěla teda pořídit. Tím pádem, no jako ono, co si bude, ono těch medvědů bylo v celku dost. A vlastně tohle byla dvojka, ne? Tohle je dvojka, pokud se nemýlím. Tohle je bear s hvězdičkou. Takže je to dost možný, že to je jakoby dvojka nebo něco takového, protože ono jich no, bylo je, už víc. Je. Už jich bylo víc, takže to bude možná tím, že tady nemáme víc jinak. Je pravda, že tu dvojku jsme moc často nehráli, ta jednička byla lepší, protože to bylo něco novýho. A vy jste pochopili, o co go. Nikdo je pro mě medvěda, něco jako banana eat. A vlastně nechytá ty ostatní. Vlastně, když se tak vezme, tak medvěd je předchůdce banana eat, pokud se nemýlím, ne? V podstatě jo, bych řekl. Já bych řekla, že taky, že to bylo dřív než banana eat. Problém je v tom, že v banánovi tam bylo celkem dost updateů, ale vlastně se to furt udržovalo, tady už moc ne, no. Takže proto to možná taky spadlo, anebo teda vytvořili něco jiného, anebo se na to vykašlali. Jedna z možností to je. A vlastně jeden je proměnej, nebo víc, nebo je tam nějaká infekce, nebo tak. A děláte různý puzzle. Ty mapy jsou velice zajímavý, protože jsou většinou venku, jsou tam i jako uzavřený různý prostory, ale já mám asi nejradši takový ty venkovní mapy a hledat tam různý puzzle. Jsou celkem, řekla bych, že i originální, ale samozřejmě můžete se všimnout, že to graficky je takový jako zastaralý, nebo není to jako třeba ten banán, jo, to je fakt jako luxusní grafika, tady už je to prostě starší, ale to vůbec nevadí, ale je to velice dobrý. Maki, pojď, půjdeme teďko hlasovat a dokonce, když mám tady ten kýbl si můžu říct, když tak tamhle v zálce, tak můžu dělat taky nam. Já jsem si všimla, že to tady je. No nový mapy, ty kráso, těch tady je, čuč. Jo, to je dokonce nějaká Dojo High School je nová. Já si myslím, že většina z nich jsme ji nehráli, jo, ale to vůbec nevadí. Projdeme si to, samozřejmě tuhle tu novou mapu a uvidíme. Sice o celkou šanci na to být medvědem nejsem, což je možná dobře, protože ráda si to projdu, když nejsem medvěd a nemusím někoho nahánět. Kolik máš vůbec procent? 9 teďka. Já taky 9. Takže máme stejnou šanci, doufám, že to vyjde dobře. Dimension, tyhej, ty hustý úvod. Tak to mě celkem překvapuje, že tady je jakoby úvod na tu mapu. Taky jsi spadla. jo, nebo spadla spíš ten žebřík než my. Jsme tam skočili. No, já jsem tam viděl, že jsem se jakoby skutálil, no. Jasný, my budeme získat nějaký lektvary pomocí puzzlu a musíme udělat lektvar jeden velký. Okej, jsme tady s Vendou, tak to jsem velice ráda. A zároveň sbíráme i candysky. Máme tady i různý speed, který má 100, samozřejmě se nám to vždycky jako načte, že jo, hapka tam vidíte. Tady potřebujeme nějaký hammer, okej. Jo, a sem potřebujeme jít, okej. Já jdu teda sem tady to projdem, že jo, protože já chci vidět všechny zákoutí. Mám celkem ráda, když můžete, jak to říct, skákat po těch stromech, to mám velice ráda. Vezmem tady další, bombony. Medvěd. Já prosím tě, potřebuju nějaký prkno tady potom v nějaký lokaci. Jo, budeme potřebovat prkno, aby jsme se mohli dostat dál. Ježíš, co je tohle tady? Aha, super, medvěd jsem mrtvej. Nás viděl. A přijde mi, že tuhle tu mapu známe, Vendo. Nebo je to dost podobný, co je... A, vidím prkno, vidím prkno. No. Kamže jsi chtěl to prkno? Jo, tady no, potřebujeme prkno, rok, aha. Ale...
nevím už. Medvěd. Jo, prkno nemám, já jsem viděla tam, kam ho máme dát, to prkno. No to asi všechno bude v tom baráku, asi teoreticky hned chcípnu, protože medvěd jde stále za mnou a všichni šli do toho baráku. Proč museli jít všichni sakra do baráku, já jdu taky do baráku. A pak vlastně spadnu. Ne, bude strašně rychlý, tomu ani neuteču. Vendo, já už umřu. Maki, umřela? Rychle umrtí. Jo, Vendo taky vlastně. Tak to, moc jsme se teda nezahráli na to, že hra netrvala ani minutu, tak jako dobrý, ne? Si myslím, jako na první hru. Sakra. Neváhej, ty vago. Člověk po x letech se jde někam teda připojit, že si to zahraje a hned to zabijou. Mně přijde taková jako klasika u nás celkem. No, během toho, co skončila teďka hra, tak jsem získala pouhých pět coinů, takže jsem vlastně nezískala nic, že jo? Takže jsem vlastně nic nezískala a udělala jsem si tady dvakrát puzzle a získala jsem tam taky pár drobných a co dáme? Já bych chtěl zkusit tuhle tu mapu, protože já si myslím, že předtím fakt tam ta mapa nebyla, že takhle jste odhlasovali jinou. To byl ten klasický barák, že jo, co vždycky jsme většinou hráli, ten byl asi takový nejvíc basic, což taky jsme na to doplatili, ne že ne. Už vím, proč asi nás to vždycky tady pak štvalo, ta hra, kvůli tomu, že strašně dlouho čekáte, než vlastně skončí ta hra, což jako chápu, jo, musíte si to prostě vyčkat, když chcípnete, ale bylo to úmorné, to čekání, takže to čekání tak ráda nemám. Máme tady teda taky cutscénu v podstatě, že nám to ukázalo teda, že jsme to a tam mám nějaký červený portál, zajímavý, double down. To je mega cool, takže jsou dva. Aha, tady máme skřínky, okej, to je velice zajímavé. To je jako škola, to je cool. No jasně, když se to jmenuje asi škola, tak to asi bude škola. Nevadí, my jsme tady na ohoře někde. Když se to jmenuje škola, tak to bude... Mám sekiru. Třeba... Záchod. Sekiru. Mám sekiru. No, sekiru. Nevím k čemu, ale mám sekiru. A upřímně věřím tomu, že zase chcípnu. A few moments later. Zase chcípnu. No prděle, no to si píšte, že zase chcípnu. Proč já zase k ním vlezu? Proč? Já jsem zrovna jednoho týpka měl teďko pod sebou a tak jsem, jo, zrovna tu tvoji sekiru potřebuju tady, no. Jsem dole opět. Já mám kazetu. Můžeš mi říct, k čemu kazeta, ty jsi mrtvá, jo? Ne, nejsem, utekla jsem jim, jsem tady u sochy, nevím, tak co tady mám dělat. Utekla jsem na šestí díku. Kam můžu dát, VHS kazetu, tak mi to řekni, jo? Dobře. Takové chaotické. Mám 25 hápek jenom od slova. Mám kazetu dvoj taky, která ona tady je, jo, už já nevím, nemůžu. Kam s ní, no. A, sekera! Tady jsem, kde byla ta kazeta, kde jsi sebral tu kazetu. Čtyřka, hele, mám jí, jdu jí tam dát, v pohodě. Že mám tam, burger. Tam kino. Dej tam, ready? Aha. Na co ready? Co? Jo, tam se mi ukázalo nějaký kód a já ho měla vyřešit, ale zrovna mě tam zabil jakoby ten medvěd, takže jsem nic nevyřešila. Ale vlastně dala jsem tam kód, ukázal se mi nějaký, teda dala jsem tam tu kazetu, ukázal se nějaký kód, kroužek, nebo kolečko, trojúhelník, čtverec a měla jsem to naklikat, kdo to měl sakra vědět, že jo. Nevadí. OK, no hele, já jsem teďko splnil jeden quest a teda efekt to udělá fakt jako hodně hustý, když uděláš quest. Fakt? Wow, já jsem teda jenom přesekla to dřevo tam, jakože to. Ale můžeš se vrátit zpátky do toho kina, teda tam, kde byla ta kazeta, kde jsi vlastně našel, tak tam, jo, tak Vendo umřel. Zrovna mě zabili, no, úžasný. Tady je velice těžké utíkat před medvědem, protože vlastně ten speed není až tak rychlej, jak bychom asi my chtěli, protože ten medvěd je sám o sobě rychlejší, takže to je takový jako naprd. A zrovna to byl Tomáš. Začíná nám teda další hra. Já opět teda jsem... Zase jsem survivor. Já taky. A my máme asi stejnou mapu? Nebo vypadá to tak? Ne, máme něco jiného. Ne, taková jiná je. Tady nám něco svítí, nevím, co to je. Konťák? A proč mám fazole? Konťák? Mě tam svítil kontejner a odtamtud jsem si vzala nějaký fazol. Ale puzzlík, tohle je klasický typický puzzlík. Musíte tam dát elektřinu,
tím, že tam musíte naklikat, aby to všechno svítilo zeleně, což je mega cool, ale ono je blbý, že když tam prostě někdo přijde, tak jste váží, že jo. Ale tohle ten puzzle mám strašně ráda. Já jsem teďko prohledával, ježma, co to tady je, jsem prohledával prosím ti nějaký kanály a tady normálně taky, no. Nějaký klíč mám. Tam má klíč. Já jsem získala teda... Potřebuju fazole. Mám fazole. No, tak běž do odpadní roury, jak je tam taková ta, taky ten tunel, tak do něj běž. Odpadní roura a běž do ní. Dobrý, budu zkusím to najít, Mendo. Je to někde u silnice, nebo... Ne, je to na rohu, úplně. Hned tam, kde jsme se spavnuli, tak tam na rohu to je. Tam mám medvěd, jdu sem doleva. Tady si musíme dát sýr. Jasný, že chceš sejra, je mi to jasný. Mám taky sejra, už ho má? Ne, nemá. Tak já mohu dát. Jsem v odpadní rouře. No, tak tam. Tam? Teď jsem zase vylezla z odpadní roury, je to vevnitř? Tý odpadní roury? Jo. Tak to je asi tím pádem tady. Ale tady, tak tady bude víc odpadních rour, Venda, to nic není. No tak, za to nemůžu. Tady jsem pak opět venku. A je tady klíč. Ne, tak tohle to bude asi ono. No, to je ono. Beans, jo, získala jsem 10 coinů. Jo, my jsme to dali, dali jsme to, jsme na konci. Oni čekali jenom na moje fazole. To je pak divný. Maky, tady. Toro levo yard, nevím, co to je, pojď hlasovat, šup, šup, šup. Myslíš teda tole vard? No, to jsem myslel. Co je strašně nepraktický, je to, že dostáváte strašně málo coinů za to, když něco splníte, nebo když přežijete, nebo když prostě chcípnete, chápeme se, strašně málo coinů, dostanu 10 coinů za to, že jsem dělal nějaký puzzle, to je extrémně málo na to, že tady skinny stojí třeba 2000 nebo 5 kilo, je to fakt těžký našetřit. Proč? Já mám luk? Teďka jsem to chtěla říct taky, ale nežíš jsem se říkala, nemá to náru jenom medvěd? Naštěstí dobrý, Bendo, nejsme medvědi. Takže jsem ráda. Co to je? Máme luk a lízátko. A nechápu, proč? Co to je? My musíme stříhat, dojít do nějaký event! To byl asi valentínský event. Jsem tam se dělali eventy. Nebo to je halloweenský třeba. Jo, nebo. Je to halloweenský a ty máš, to lízátko je meč totiž. Já si pamatuju, že tady byl event v zimní, kdy jsme tam bojovali proti nějakému velkému týpkovi a v zimě to bylo. To se mi celkem líbilo. Jo, to bylo fajn. Takže první wavka za náma, hele jo. Jo, vidím. To je zajímavý event, jo, koukám na to, jo. Rozhodně. A aspoň vlastně máme tady až 70 minut na to. To je hustý. Dobrý, ještě tady něco. Vypadá to, třetí wavka, v pohodě. Wave 2 complete. Třetí wavka. Tohle se mi líbí, nevím, mám prostě, vlastně teoreticky je to jak tower defense, akorát musíte ochraňovat vy. V podstatě. Mají velké oči. Nevím, zatím používám jenom hlavně luk, jo, moc se tam s nima netřískám zatím, nebo zatím nemám důvod. Ještě někdo je, jo tady ještě, 225, ale lukem nic mu nedávám. Jo, tak musíme třískat. A ještě je mrtvej. Teďka to má trošku zvuky jak z Doors. Takový ten týpek v té knihovně, tam udělal takový divný zvuk. Je, pozor, že boss je tady! Jo, vidím. Maky, poraz ho! Jo, teďka je zase ten zvuk. Takový divný Média, který má na sobě Médiu, chápete to? Všimli jste si toho? Pak divný. Jseš po mně! On jde po mně, furt! Vidím! Já jdu za tebou a střílím. Klidu, už má jenom trochu, jenom se musím trefit. Pojď sem, ty zmetku, fláknu ti lízátkem. Dobrý. Máme, to nebyl boss, vidíš, ještě máme 50 minut. To je celkem dost, jo. To je cool. Jo, 50 minut, cože? 5 je prosím ti, že je 5 přeživších a pak máš... Aha, a pak máš 0 a dál. Mají to blbě ještě, napsaný. Dobře, no. Kolik vás tady je, kurňa? Nevím, animáci jsou napsaný na pravý straně, já se vždycky bojím, že přepadnu a spadnu. Jakože pryč, protože to většinou já vždycky na tohle to strašně jako, no, chcípám. Dvě velký oči jdou po mě, skvělý.
Teďka jsou tady dokonce nějaký pumpkiny, který dokonce střílej. Zajímavý. Jo, teď se mi to za mnou jde horda, takže já nevím. Sem tam se mi to sekne, takže nevím, kam mám pořádně střílet. Mám 20 hápek. Teďka se mi to seká extrémně. Jo, je taky pravda, že mi taky osm tam se to lagne, jakože já střílim, ale nic se neděje. Tomu, jo, díky tomu, že se to lagovalo, tak mě to zabilo, takže smula, už tam nejsem. Ne, už jsme tady ve dvou jenom. No. Asi bych řekla, že bylo nás více, kdo měl lagy, protože to fakt najednou bylo, že jsem ani nevěděla, jako, kdo mě vlastně asi ani zabil. Dobrý, další waveka, to nedám. A už jsem mrtvej. Malonek! 30 coinů super. A nějaký 3 zelený šutry jsme získali, 25 kilů jsem dala, wow. To si myslím, že bylo v celku jako dobrý a možná bych to i ukončila, protože vlastně tady máte ty dva mody, které tady asi pravděpodobně jsou, jsme si ukázali a upřímně se mi nechce čekat na další hru, protože věřím tomu, že zase chcípnu, teda pokud nebudu medvěd. Ne, Maki, to si necháme na příště, když tak. No dobrá. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Ciao.